druhý zástupce stáje Rabit Trhový Štěpánov s Michalem Machem. Sázkové kurzy tohoto dostihu se měnily a měnily se docela výrazně. Z Drakiády udělali sázející velikou favoritku 1,6:1, to je na dvouletého koně opravdu hodně přísný kurz. Pak veliká díra Dark Alighieri 6:1, Mariposa 8,5, Cinderella Shenkira 10, Quintero a Phineos 12, Tile 16:1, stejně jako Sochi a Fantastic Man 20:1. No, tak Drakiáda měla samozřejmě na co navazovat. To druhé místo jí zavazovalo k nějakému dobrému výsledku. Nicméně pořád jsou to dvouletí koně a proti Drakiádě nastupovali nováčci, o jejichž formě jsme nevěděli nic a nemohli o ní asi ani moc vědět sázející či soupeři. A tak pochopitelně Drakiádu mohl zaskočit téměř kdokoliv. Kupředu šla nejrychleji z boxů zkušená Shenkira, už má jeden start za sebou a to zaspala ve startovacím zařízení, takže teď si to žokej Šafář pohlídal. U bariéry Bělka Dark Alighieri s jezdcem Hroudou, potom tmavý hnědák Phineos s Martinem Laubem a zvenčí ještě z devítky Mariposa s Murzabájevem. Na koně čekala jediná zatáčka v Lahovickém oblouku. Bylo to dostih na 1200 metrů, tedy velmi rychlý, okolo minuty 15. Na prvním místě Dark Alighieri. Česká odchovankyně právě stáje, odkud pochází, trenéra Petra Juránka. Naopak Fantastic Man, ten už hodně ztrácel. Dark Alighieri první, u bariéry potom schovaný Quintero s Janem Wernerem, prostředkem dráhy Phineos, zvenčí Mariposa a favoritka Drakiáda úplně zvenčí pod Petrem Foretem. Nasazovala k finiši, ale nějak se nedařilo dostat se před své soupeře. Naopak o prvenství bojovala ta první vlna od bariéry Quintero, Dark Alighieri a Phineos a ti si to rozdali o to, kdo bude první na cílovém sloupku a byl to ten nejblíž k bariéře Quintero pod žokejem Janem Wernerem v červeno-černém dresu. Quintero vyhrál po boji o krk před druhým Phineosem, o další krk zpátky byla třetí Dark Alighieri a o krátkou hlavu čtvrtá favoritka Drakiáda. Takže to bylo natěsnané hned v prvním dostihu Chuchelské neděle. Tady byl ještě první Michal Hrouda s Bělkou Dark Alighieri, ale pak se to trochu přeskupilo, i když Klisna vydržela se silami až do cíle a finišovala na třetím místě. Ale rychlejší byli oba nováčci, Quintero, potomek Stormy Jaila a Kvantery. Ze stáje Hradec, trenéra Tomáše Váni, který připravuje své koně na závodišti v Lysé nad Labem, zvítězil hned při své premiéře. V sedle měl Jana Wernera, na druhém místě Phineos, také nováček v dostihovém provozu ze stáje Dar, to je potomek plemeníka Midshipse Affinity Run s Martinem Laubem a třetí Dark Alighieri s Hroudou. Vidíte sázkové kurzy ohromné, 12:1, 12:1 a 6:1, favoritka Drakiáda čtvrtá. Přesně tak, favorizovaná Drakiáda sice byla rozběhaná, měla start v nohou, ale tentokrát se musela sklonit před dvěma debitujícími soupeři, kteří byli dnes slabší. Byť ten souboj byl krásný. Tak sázková kancelář slaví, protože tohle to absolutně takový dostih plný otazníků a tady se obecně se preferují koně, kteří už mají start v nohách a v tomhletom startě bylo všechno obráceně. Vlastně na prvních dvou příčkách máme koně, kteří debutovali a ti koně, kteří už běhali tu výhodu toho startu v těch nohách, dnes nevyužili. Bojovníci to budou všichni 3, 4 možná, protože to bylo natěsnané, dramatické. Bylo vidět, že opravdu i ty koně, kteří debutují, tak ty trenéři si tu práci s těmi koňmi dají a není to takový dostih na proběhnutí, když tohle je dostih první kategorie, opravdu ty koně byly nachystaní do dostih a i na těch koních bylo vidět, že už ví, o co jde, i když běhali poprvé. Díky, tolik dvouletí. A ještě jednou ten velmi dramatický doběh 4 koní vlastně v jedné délce. Od 1. do 4. místa byl právě rozdíl jedné koňské délky. Teď jdeme k dostihu, který už 13 let nese název Cena TRM, je určen našim nejlepším sprinterům. Běžel se na stejné distanci, na jaké závodili před chvilkou dvouletí českého chovu, tedy na 1200 metrů. A hrálo se o 135 000 korun. Jedničku měla 7letá Riska Koby, která ve své kariéře už pozbírala 4 vítězství. V sedle byl slovenský žokej 40-tník Jaroslav Línek. Dvojka Anička, loňská vítězka svatováclavské ceny, ale letos se jí zatím moc nedaří. Dvakrát byla 5., jednou 6. stájí Joli a žokej Rája. Trojka Hello Hobby, 6letý hnědák ze stáje Lokotrans, v sezóně 1. 3. a 2x 2, ale spíš takový mostecký specialista.
Petr Foret, 4 tříletý Darien, už je to konfrontace tříletých a starších a právě ten klasický ročník tady reprezentovali 2 koně a jedním z nich byl Darien pod Janem Wernerem, 20:1. 5 Najany Tomba, 7letý Valach, vyhrál tady menší dostih koncem května s Jaromírem Šafářem v sedle. 6 Selin My Heart a další slovenský žokej v sedle Zdenko Šmida. 7 favorit Master of Gold, z jara vyhrál prestižní Gomba handicap na 1200 metrů, v sedle žokej Murzabájev 2,8:1. 8 Akbulat a v sedle francouzský žokej, host dnešního dne Aurélien Lemaitre. 9 Efili, 4letá hnědka, která ráda a dobře běhá především v Bratislavě, Radek Koplík. 10 Benediction, nová tvář na českých závodištích, startovala ještě koncem dubna ve Francii, pak jí ale koupila stáj Dar. Dnes v sedle s Martinem Laubem, to je druhý a poslední tříletý kůň v tomto dostihu. A 11 ostřílený pardál Mikeš, už po 5. nastupuje na start tohoto dostihu. Byl tady jednou druhý, jednou třetí, jednou čtvrtý, jednou 5. Tak třeba to mohlo klapnout letos v sedle žokej Jiří Chaloupka. Mikešovi, kdysi nejlepšímu sprinterovi roku, je už 8 let a startoval z toho vnějšího boxu číslo 11 právě na žádost realizačního týmu. Sázkové kurzy pasovaly Mikeše do role druhého favorita, tím prvním byl vítěz Gomba handicapu 6letý Master of Gold s Murzabájevem. Za ním je potom 3letá Benediction s Martinem Laubem, Najany Tomba 6, Hello Hobby 10, Koby 12, Anička z Efili 14:1 a na druhé stránce už outsideri Selin My Heart, Akbulat a Darien dokonce 25:1. Znovu se očekával velmi rychlý letecký dostih. Už dlouhá léta drží rekord ceny TRM Forestman pod žokejem Johnem Francisem Eganem. Tady vyhrál v roce 2003 v čase minuta 10:3. Od té doby se nikdo pod minutu 11 nedostal, ale dnes je pevnější podklad. Bylo hodně sucho na celém českém území a tak se dalo očekávat rychlý průběh. Předu tam poslal Jaroslav Línek z jedničky 7letou Koby, která zatím vyhrála 4 dostihy v kariéře na 4 různých drahách, tady v Chuchli, v Lysé, v Mostě a v Karlových Varech, ale spíš bych řekl, že to je specialistka na mostecký hypodrom. Na druhém místě je tam Akbulat v sedle s Aurélienem Lemaitrem. Darien třetí u bariéry, Efili na 4. místě. Master of Gold, co by první favorit, úplně zvenčí v tom vínovo-bílém dresu, nemá dobrý průběh a z toho se bude těžko vyhrávat. Je tam ještě pod ním Mikeš, ale ten už taky nezabírá, takže oba dva první favorité dnes nebudou mezi nejrychlejšími. Je tam Hello Hobby na bariéře a také Darien, největší outsider. Hello Hobby a Darien bojí o výhru, teď tam do sebe trochu i nabourali, ale vypadá to, že Hello Hobby a Darien si to rozdají o výhru a Hello Hobby je první. Už je to jasné, 6letý hnědý Valach ze stáje Lokotrans pod žokejem Petrem Foretem nakonec vítězí v ceně TRM a stopky se zastavily na čase minuta 10:93 a měla by to být druhá nejrychlejší sprinterská 12stovka během derby dne za těch posledních 15 let. No tak velká senzace v tomto dostihu. Hello Hobby první, Darien druhý a nakonec třetí Anička, která se trochu trápila v sezóně. Probudila se v pravý čas, ale vítěz je pouze jeden. 6letý hnědák Hello Hobby, kůň irského původu ze stáje Lokotrans. Trenéra Urbánka vítězí po 5. v kariéře a poprvé v jedničkovém dostihu. Už vyhrál 2 čtyřky, také 2 dvojky v Chuchli a loni v Mostě, ale dostih první kategorie se mu zatím vyhrát nepovedlo. Teď v ceně TRM porazil v těsném souboji zase v dalším nádherném, krásném finiši outsidera Dariena v sedle s Janem Wernerem, třetí Anička, podívejte na ty sázkové kurzy, dvojciferné. Hello Hobby 10, Darien 25 a Anička 14:1. Tak ani v dnešním druhém dostihu se nedařilo favoritům, že by nějaká zpráva prosázející směrem k derby, Libore? No, vypadá to tak a gratuluju realizačnímu týmu od Luboše Urbánka, protože dnešní den je opravdu specifický a dneska asi jim spadl kámen ze srdce, že vidí, že formu mají, vyhráli vlastně nejkratší dostih odpoledne, sprint na 1200 metrů, teď ještě čeká derby, takže uvidíme, jak na tom budou. Forma ve stáji je a druhý místo, velké překvapení a obrovský úspěch pro tuto malou stáj.
Opět hezký souboj pro diváky, byť tam byl dokonce i kontakt mezi nimi, šlo doslova o centimetry. Byl tam kontakt, ale sami Žokové po dostihu, co jsem s nimi mluvil, brali to sportovně, říkali si, dobře, je to soubojové vítězství, patří to k tomu, sice bylo to pole nepočetné a někdy se to stane, že v tom zápali boje i ty koně cítí potřebu v tom finiši se o něco opřít, bariéra tam nebyla, takže tak nějak scvakli se spolu, ale nemělo to žádný vliv na výsledek dostihu, takže krásný souboj v cílové rovině. Ještě slovo k favoritům, kteří Master of Gold čtvrtý, Mikeš dokonce poslední. Mikeš zřejmě nějaké zdravotní problémy, protože vlastně docválel jeho žokej, nechal ho být, viděl, že dneska není jeho den, ale Mikeš má svoje odběháno, rozhodně kvalitníků, dneska mu to neklaplo a oba dva první favorité, malinko se mi zdálo, jestli v tom průběhu dostihu, jestli to nepodcenili, jestli čekali, že ty první dva koně nepůjdou takovým drtivým finišem, ale ukázalo si, že byli připraveni velmi dobře a možná malinko to podcenili. Děkuji. A ještě na závěr, jako tečka tohoto dostihu, další strhující koncovka jednoho z rámcových dostihů a výborná práce Petra Foreta a Jana Wernera v té koncovce. Měli tam oba dva koně Hello Hobby a Darien malinký kontakt, ale komisaři to neshledali jako nějaké zvláštní zavinění. Prostě Darienovi se chtělo nalepit na Hello Hobbyho, ale rozhodně ho nepoškodil. Tohle už je startovní listina dostihu, který vám chceme nabídnout v přímém přenosu. Je to 58. ročník Zlatého poháru pod patronací společnosti Konsek. Tradiční vytrvalecká zkouška na 2 km a 400 metrů, tedy tou anglickou hantýrkou řečeno na 1,5 míle o 150 000 korun. Na startu bude letos celkem 9 koní. Jedničku má Touch of Genius, který se vrací na dostihové dráhy po roční odmlce. Zranil se v Bratislavě loni v létě, ale nezapomínejme, že to je vítěz českého a slovenského derby z roku 2015, ale ta pauza se samozřejmě na něm může podepsat, měl problémy se šlachou. Patří stáji Statek Blata Český ráj, trénuje ho Josef Váňa a v sedle bude žokej Tomáš Lukášek. Dvojka Bonis, viděli jsme ho před chvilkou v tom sestřihu z loňského českého derby, kde finišoval na 3. místě. Letos jeden start v Itálii v Meránu, 3. místo pod váhou 71 kg. Těžko říct, co si o tom myslet, v sedle žokej Martin Laube. Trojka Legionár, léta kůň, který běhal za Slovensko, momentálně ale pod českou stájí Sky Group a v tréninku Františka Holčáka v sedle slovenský žokej Zdenko Šmída. Legionár byl spíš manažován na kratší vzdálenosti 1800 metrů, teď tedy 2400. 4. Calypso of Grácie, spíš outsider dostihu ze stáje Bors Břeclav, v sedle žokej Jiří Palík. 5. Fernando, 7letý ryzák, druhý svěřenec trenéra Harise v dostihu s Janem Rájou. 6. jeden z top favoritů Solar Eclipse, patří stáji TVD, trénuje ho Gregor Vroblevsky a v sedle je žokej Murzabájev. Solar Eclipse letos vyhrál Memoiral Vlastimila Smolíka v Mostě. Skyline Runner má 7, povede ho Aurelien Lemaitre a kůň navazuje na lehké vítězství v Mostě z konce května, ale proti slabší konkurenci. 8. Arlington, ten se nedávno proběhl v Německu, v Berlíně a skončil těsně 3. v sedle žokej Chaloupka a 10 má vítěz tohoto dostihu z roku 2014 Always on Sunday. 7letý hnědák ze stáje Montenegro, trenéra Radka Holčáka v sedle s žokejkou Zuzanou Vokálkovou. Always on Sunday tady vyhrál loni na podzim dostih v rámci Evropského poháru žokejů s Francouzem Geraldem Mossem. 10 kvalitních soupeřů, kteří nám předvedou, jak se běhá trať 2400 metrů. Možná to ukáží svým mladším vrstevníkům. Touch of Genius, číslo 1, kuň, který se vrací po roce na dostihovou dráhu prakticky a před 2 lety právě v den českého derby tady královal. Určitě velká hvězda tohoto pole, Libore. Tak jak už bylo řečeno, vítěz českého a slovenského derby, kuň, který se vrací po roční pauze. V tréninku panavání, takže kdyby byla sebemenší pochyba, takhle kvalitní kůň rozhodně by tady dneska nestál, nebudou riskovat jeho zranění, nachystaný určitě bude, třídu ukázal již několikrát, že sobě má opravdu velikou, takže takový kůň číslo 1 v tomto dostihu. Pauza nemusí být žádným problémem pro ten dostih, pro něj, že by musel se nějakým způsobem ještě rozcvičovat, řekněme. Rozhodně ne, tou svojí třídou a tím týmem kvalitním, který ten kůň má kolem sebe, tak bude rozhodně na tento dostih kvalitně připraven. Co ostatní soupeři? Solar Eclipse, ten je asi nejvíce skloňovaným jménem dnes? Je, no, taky malinko už možná na to ve stáji čekají, přeci jenom Greg Wroblewský měl už nějaké koně, které mu dneska běhali, zatím bez úspěchu, takže třeba bude zrovna tenhle kůň, který může vyhrát v tomto dostihu, rozhodně předpoklady k tomu má.
Co si myslíš o šancích sedmičky Skyline Runnera s Aurélien Lemaitrem, tedy hvězdou, řekněme, dnešního startovního odpoledne nebo startovního dne ze zahraničí, pomineme-li Lukáška a jezdce, který Murzabajeva, kteří také jezdí zahraničí? Tak Arslan Šaujev asi tohoto jokeje nenominoval do sedla tohoto koně jen tak pro nic. Myslím, že Lemaitre patří mezi top jokeje v tomto odpolední, takže rozhodně posiluje šance tady toho koně a jak známe pana Šaujeva, má koně nachystané do dostihu. Klasická distance 2400 metrů, to, co vlastně všem koním vyhovuje, nikdo tady nelaboruje s distancí, že by to neměl být hodný dostih, proto jako, jak vydáme u tříletých koní, tady to ne, tady to jsou vlastně specialisti na tuto distanci. Pro žokeje, byť tak zkušeného, samozřejmě to asi žádný problém není, ale přeci jenom lepší si ten oval oběhnout celý jako v derby a seznámit se pořádně s celou dráhou a s jejími úskalími, pokud jsou. Tak je to rozhodně lepší pro toho žokeje nebo pro ty žokeje, kteří tady pravidelně nejezdí, ošahají si tu dráhu, vidí, jaká je půda, jaké jsou poloměry oblouku, vlastně jak je dlouhá ta cílová rovině ze hřbetu toho koně. Je to opravdu taková dobrá předzkouška před derby. Děkuji, Libore, koně už vstupují do boxu, pojďme na start. Ještě předtím sázkové kurzy Zlatého poháru. Favoritem už je Solar Eclipse v poměru 2:1, Touch of Genius 3:1, ale sami jste zatím viděli, že favoritům se dneska příliš nedaří. Skyline Runner 4:1, Fernando 7, Always on Sunday, vítěz tohoto dostihu z před 3 let 7,5, Legionár 9, Arlington 15, Bonis dokonce 20:1 a Calypso of Gracie v roli outsidera 25:1. Řeč tady byla také o francouzském žokeji Lemaitrovi, pár slov k němu by se určitě hodilo, je mu 27, patří do té širší francouzské špičky. Nejvýš byl 13. v jezdeckém šampionátu, vyhrál přes 300 dostihů po celé Evropě, ale také třeba ve Spojených státech. 7krát se prosadil v grupovém klání ve Francii. V Česku a na Slovensku zatím nikdy nestartoval, takže tohle je pro něj nová zkušenost. Trenér Šaujev měl zájem o Fabrice Verona, ale ten dnes jezdí s Geraldem Mossem ve Frauenfeldu, švýcarské derby. Tam je pouze 6 koní, tady 16. Bylo odstartováno, dopředu jde Vokálková s Always on Sunday a Skyline Runner pěkně půluje Lemaitrovi, ale myslím, že trenér Šaujev na to Francouze upozornil, zaparkoval ho za Vokálkovou, ale není to jednoduchý kůň na ježdění, to je patrné. Arlington 3, potom Solar Eclipse a Touch of Genius v prvním oblouku tohoto dostihu. Vzadu zůstává v zeleném dresu Fernando s Janem Rájou. Takovou taktiku zvolil loni v testu pro vytrvalce v rámci poháru žokejů slavný Gerald Mosse s Always on Sunday a dokázal porazit všechny hvězdy startovního pole. Stylem start-cíl ovládl tu zkoušku lehce o 3,5 délky, ale jak říkal trenér Radek Holčák, Always on Sunday bývá fit až spíš na podzim. Teď je to pro něj takový začátek sezóny, mnohem víc má v oblibě měkčí, blátivější podklad, ale Vokálková to s ním zkouší ze špice a třeba mu to bude chutnat i dnes. Arlington a Skyline Runner už se uklidnil, Lemaitre ho schoval za koně, Touch of Genius 4. Solar Eclipse 5. Memoriál Smolíka v Mostě před měsícem a týdnem vyhrál Solar Eclipse lehce o 5 délek pod Janáčkem. Tak ale trochu zklamal v Bratislavě v tamním Zlatém poháru. Finišoval 4. skoro 10 délek za vítězem. Nic nového. Always on Sunday, Skyline Runner, Arlington, Touch of Genius a Solar Eclipse. To je pětice, kterou vidíme velmi dobře. Na 6. místě Legionár, potom zbytek pole, tedy Bonis, Calypso of Gracie a také Fernando. Přeskakují kuchelskou cestu a půjdou do finále. Rája posouvá Fernanda na vnější okraj dráhy, teď už se to bude rozjíždět. Always on Sunday stále první. Jokejové hledají prostor, kdo půjde dopředu. Touch of Genius rozbíhá svůj finish. Také Fernando zvenčí, ale Always on Sunday stále odolává pod Zuzanou Vokálkovou. Má to tady v Praze tenhle kůň rád a bude těžké ho dnes porazit, to už je jasné. Touch of Genius teď začal zabírat. Také Fernando, Always on Sunday, ale stále první. A vypadá to, že pod Vokálkovou vyhraje stylem start. Cíl je první.
Bonis asi druhý, na třetím místě potom Fernando, na čtvrté pozici Touch of Genius a na pátém místě Solar Eclipse, tak to je veliká senzace. Zuzana Vokálková se sedmiletým hnědákem Always on Sunday triumfuje stylem Star Cíl. Víme, že tenhle kůň tady běhá vždycky dobře. Bratislavu nemá moc rád. On tam letos debitoval 14. května posledním 10. místem a možná na základě toho se sázejícím tak nezdál. Přeci jen 10. poslední, strašně daleko za vítězem. To už bylo varovné, ale vidíte, přijede do Chuchle a je to úplně jiná dráha, úplně jiný dojem. Radost do Velkých Karlovic na Valašsko. Stáj Montenegro, trenér Radek Holčák a žokejka Zuzana Vokálková, která je dvorním jezdcem a ošetřovatelem tohoto koně, vítězí stylem Star Cíl. Povedlo se jí totéž, co francouzskému žokeji Mosému. O to je to sladší. Druhý asi Bonis s pěknou koncovkou pod Martinem Laubem. Myslím, že se tam dostal ještě pod Fernanda. A pak dva růžové dresy, Touch of Genius čtvrtý a Solar Eclipse pátý. Na šestém místě legionár 7. Arlington. No, tak francouzský rodák Always on Sunday rozhodně ještě nepatří do důchodu. Dál může zlobit naše nejlepší vytrvalce a trenér Radek Holčák má hned dva takové ve své stáji. Loni tady vyhrál cenu prezidenta nový ostrovní nákup Intisari, ten zatím ve střední Evropě neprohrál a myslím, že trenér Holčák ho šetří na ty úplně top dostihy na podzim. A tohle je jeho tréninkový a stálý partner Always on Sunday, který dnes vyběhl finanční prémii 75 000 korun a navázal na své vítězství z roku 2014, tehdy také pod Vokálkovou zvítězil v čase 2:35:2. Takže pro Radka Holčáka, Zuzanu Vokálkovou i stáj Montenegro je to druhá výhra ve zlatém poháru. A u našeho mikrofonu otec Radka František Holčák sdílí radost, bude telefonovat Radkovi, který je toho času v Meránu. Je tam na velkých dostizích, takže dneska zastupuju já, takže máme velkou radost, celá rodina pochopitelně a myslím si, že podala hezký výkon žokejka Vokálková. Pokyny byly tak jako Mose, start cíl? Určitě on to má rád a má rád tu dráhu tady. Myslím si, že se ho vyplatilo, protože on nemá rád v koních jít prostě a Zuzka už potom nastoupila v oblouku, kdy vlastně si nechala dojít ty koně, přefoukla a zase zapl. Neměl jste strach, přeci jenom dnes je to pevnější, rychlejší dráha pro něj? A tak ne, má to takový ten svůj způsob dostihu. Myslím si, že to bylo dobře odjezděné, perfektní. Děkuji, blahopřání vám i Radkovi, vyřiďte prosím. Zuzka políbila Always on Sunday, protože je zážitek asi veliký. Jo, úplně strašně veliký, já jsem se ten dostih strašně těšila. Jsem moc ráda, že mi ho pan Holčák s panem Posádem svěřili, takže jsem to dneska chtěla odjet aspoň z 5%, jak ten Mose. Sice to taká podívaná v cílové rovině nebyla, protože koník mě bočil, neudržela jsem ho na té bariéře a mě hlavně pomohlo, že jak bočil a blížila jsem se k tomu Fernandovi, tak on zabíral, nechtěl ho pustit. Takže to bylo v finále ještě jakože dobré, ale nádherná jízda. Pasovalo mu to od začátku do konce. Ten průběh, ten výskok se projevil tak, že nikdo prostě nešel. Vzala jsem to na sebe a říkám, zkusila jsem maličko napodobit Posého, ale bylo to super. Děkuji, užívejte velkou radost a vydržel s námi i Martin Laube. Bonis překvapení, velké překvapení, alespoň prosázející druhé místo, krásné. Jo, velké překvapení. Víc jsem teda věřil sprince Benediction. Tam nevím proč ta zastavila. Tady to byl takový černý kůň, já jsem si říkal, když bude třetí, čtvrtý, že to bude úspěch. A dneska s tím druhým místem myslím, že všichni můžou být naprosto spokojení. Děkuji za upřímná slova, gratulujeme ke druhému místu. Libore, tvoje hodnocení. Zuzka se nebála taktiku jako hvězda Mose a oplatila se. Tak zase dost těch plných překvapení, vlastně největší favorité zase zůstali na štítě, ale Zuzce velká pochvala, nebála se toho, vzala dostih na sebe, odhala perfektně tempo, přes Lahovický oblouk nechala svého svěřence odpočinout a v závěru podali drtivý finish, i když, jak sama přiznala, měla s ním malinko moc práce, protože ten kůň někoho hledal, neměl se o koho opřít, byl to boj, jak se říká, na krev. Ale vyšli z toho vítězně a opravdu smekám před jejím výkonem.
Ale pro rozhodčí asi nebude žádná práce, nebyl tam kůň, kterého by omezovala. Myslím si, že ne, že ani ohlasy žokejů po dostihu tady nebyly, že by to mělo někoho poškodit, takže doběh by měl být takový, jak jsme viděli. Spokojenost bude i v týmu druhého koně Bonise? Tak rozhodně je to taky velký trenérský úspěch pro trenéra. Takže a zároveň veliké překvapení. Opravdu dnešní odpoledne se nám jeví v tom, že favoritům není přáno, takže uvidíme, co to přinese i do derby. Touch of Genius, jeden z spolufavoritů na 4. místě. 4. místo, možná malinko zklamání, ale neřekl bych nějaká ostuda. Roční pauza, viděli jsme, že ten dostih byl opravdu rychlý, takže dal to, na co měl a rozhodně ostudu neudělal. Děkuji, tolik dnes starší vytrvalci. Viděli jsme dostih pro sprintery, dostih pro vytrvalce a teď 14. ročník Tattersall Smile, tedy dostih pro naše mílaře. Bohužel pouze v 5 koních. Father Frost, nedávno druhý na grupové scéně v Itálii, byl Josefem Váňou vyškrtnut, především vzhledem k únavě. Ten dostih absolvoval Father Frost před 7 dny a bylo by to pro něj náročné. A tak uvidíme jen 5 koní na 1600 metrů. Jedničku měl v tomto dostihu 3letý Orsio. Jediný zástupce klasického ročníku nosil 54,5 kg, ostatní byli naloženi 60 kg. V sedle žokej Jan Werner, kůň patří Františkovi Hrubému, 10:1. 2 Monju Sert, Rabbi Trhový Štěpánov a žokej Mach. 4 loňský kůň roku Dali Hit, 6letá hnědka, vyhrála v loňské sezóně 7 dostihů. Letos byla 4. ve Velké Dubnové, 2. potom ve Velké Květnové za Aldarem o 3/4 délky a před 2 týdny ovládla červnový pohár. V sedle stálý žokej Jiří Palík. 5 Puhaj, 8letý hnědák, který se v Česku představil pouze v rámci Evropského poháru žokejů v roce 2015 a finišoval tady na 4. místě, jinak je pravidelně hostem francouzských dostihů, patří stáji Leram, trénuje ho Václav Luka a v sedle byl žokej Murzabájev, 5,5:1. No a 6, největší favorit dostihu Aldar, v této sezóně neporažený kůň, 3 starty, 3 výhry, mimo jiné ve Velké Květnové nebo v Bratislavě, jistě o 2 délky, v sedle Jaromír Šafář. Sázkové kurzy preferovali Aldara už vzhledem k tomu, že dokázal Dali Hit porazit při jejich vzájemném střetnutí, ale tam byla váhová výhoda na straně Aldara, teď to bylo přesně naopak, 1,5 kg v jeho neprospěch, přesto 1,6:1, Dali Hit 2,7:1, Puhaj 5,5 jako třetí favorit, ten černý vzadu, Orsio 10 a Monju Sert 17:1. 5 Puhaj do boxu, 8letý hnědák, letos startoval v dubnu a v květnu na francouzských závodištích. Jednou byl 7. z 15, jednou poslední 9, ale to nemusí nic znamenat. Přeci jenom to srovnání s českou mílařskou špičkou tady nemáme a byli jsme zvědaví na to, jak se právě Puhaj porovná s těmi nejlepšími. I když, jak říkám, Father Frost scházel, dopředu šel Monju Sert s Michalem Machem, Orsio 2., Puhaj 3. a potom 2 favorité. Aldar 4. nikam nepospíchal a Dali Hit s Palíkem ještě za ním. Teď už to vzal Murzabájev do svých rukou. Rozjel tempo dostihu o 135 000 korun. Poslal Puhaje na špici. Majitel Milan Kříž avizoval před dostihem, že by to mohl být rozlučkový dostih tohoto francouzského rodáka s kariérou. Přeci jen už je mu 8 let a léta ani dostihový kůň nedokáže zastavit. Monju Sert na 2. pozici. Aldar už posunutý Šafářem na 3. místo, Orsio na bariéře 4. a vzadu stále číhající Jiří Palík. Víme, že Dali Hit má silný finish, totéž platí i o Aldarovi, ale to tempo, které nastolil Murzabájev, vyhovovalo právě jeho koni. Puhaj pořád první, Murzabájev s položenýma rukama, nic se nedělo, teď už museli Šafář s Palíkem přitlačit na pilu a jít po lídrovi dostihu. Jenže Bajuržan Murzabájev po očku sledoval, co se děje vlevo, věděl, že zprava mu nebezpečí nehrozí. A Aldar se sice blížil, Dali Hit ani ne, ale blížil se pomalu. Teď už byli koni dávno za distančním mezníkem a Puhaj stále kontroloval ten jednodélkový náskok a dovezl si ho až do cíle. Další překvapení na světě. Puhaj vítězí a poráží Aldara i Dali Hit a vítězí ve velmi pěkném stylu. Murzabájev na tom má lví podíl, odjel ten dostih skvěle.
a jestli se nepletu, tak je to 5. vítězství Puhaje v českém tréninku. On pod trenérem Lukou začal poprvé běhat na Vánoce roku 2014 a hned vyhrál v Deauville. Jeho stálým jezdcem ve francouzských dostizích je Theo Bachelot, i když vyhrál i s Jokem Guillonem před 2 lety. Nicméně k těm 4 francouzským výhrám teď Puhaj připsal i 1 českou. V červnu roku 2017 ve 14. ročníku Tetersal Smile sedle s jokejem Murzabájevem a vypálil rybník oběma favoritům. Vypadalo to, že to bude přetahovaná mezi Dalihit a Aldarem a nakonec se smál ten třetí. 8letý hnědák ze stáje Leram jménem Puhaj sedle s jokejem Bajružanem Murzabájevem. Aldar druhý, ale dá se říct, že v tomto dostihu asi navíc neměl a Dalihit o 1,5 délku zpět za Aldarem třetí. 4. Monju Sert a 5. Orsio. A doprovací rozpravu srdečně vítám předávající 4. hodiny jako inženýr. Když jsme dnes po úvodních dostizích mluvili o tom, že se favoritům nedaří, možná jsme ani netušili, jak daleko budeme mít pravdu, protože zatím všechny dostihy nevyhrál první favorit. V tomto případě to bude dílem asi toho, že Murzabájevovi ostatní spolkli tempo, které si nasadil, udělal si pro sebe, pro toho koně. Tak Bajružan Murzabájev vzal to odvážně a odvážnému štěstí přálo, protože přeci jenom tenhle ten dostih nepočetný na 1600 metrů z kraje se zdál hodně pomalý a Bajružan Murzabájev právě rozpoznal, že má pod sebou třídového koně, specialistu na mily, takže věděl, že když nasadí ostré tempo nebo to tempo, které odpovídá této distanci, tak by měl mít šanci. A to se v závěru ukázalo, že vlastně ostatní koně neakceptovali nebo mysleli si možná, že mu koncem dojde, ale nedošlo a zasloužené vítězství. Možná si Jirka Palík moc hlídal Aldara a Dalihit byla daleko, pak přišli koncem ti 2 koní, ale na Puhaje dnes nebyli nejlepší. Tak Dalihit, skvělá klísna, v loňském roce vlastně dokázala vyhrát na 1600, na 1800, na 2000 metrů, teď se vrátil zase na 1600 metrů, velmi univerzální klísna, ale tady musíme podotknout to, že ona těma svými výkonami vlastně dostala se mezi specialisty na distanci a ona je tak univerzální klísnou, ale právě když přijdou ty top koně v ty distanci, tak už začíná mít problém, ale nemění to na tom, že je to výjimečná skvělá klísna. Možná s majiteli Milanu Křížově zamotal kůň hlavu, protože říkal, že bude pravděpodobně končit po tomto dostihu s aktivní kariérou, ale teď se ukázalo, že ještě může závodit a vydělat nějaký peníz. Tak jak už podotkl Marek, roky člověk nezastaví a ono možná je k tomu vedly ty výsledky z Francie, že vlastně poslední start se moc nepovedl, ale kůň ukázal dnešním startem, že rozhodně nepatří do starého železa a že by možná stálo za to ho i nám tady ještě ukázat a připomenout. Uvidíme, budeme sledovat. Děkuji. No a jdeme na derby. 97. ročník českého derby České podnikatelské pojišťovny o 2,5 milionu korun. Běhá se tady o víc peněz než ve Frauenfeldu ve Švýcarsku. To je co říct vzhledem k tomu, jaká je životní úroveň v zemi Helvétského kříže. Běhá se na stejné vzdálenosti 2400 metrů a na rozdíl od švýcarského derby, kde je pouze 6 koní, tady máme 16, tedy plný dům. Jedničku ponese tmavý hnědák Eneas, stáj Statek Blata Český ráj, za kterou se skrývá prezident fotbalové Mladé Boleslavi Josef Dufek, v sedle žokej Lukášek. Eneas byl v tom testu na české derby Velké Červnové třetí, ale 5,5 délky za vítězným Black Canyonem. Dvojka Felix, jeden ze 3 svěřenců Dalibora Tereka v dostihu a jeden ze 3 koní dostihové stáje Pegas. Felixe, který skončil druhý ve Velké Červnové, povede žokej Jan Rája. Trojka Stellar Speed, uvidíme ho v Česku poprvé, běhal pouze ve Francii a lepšil se dostih od dostihu. Je to, řekněme, druhý favorit letošního ročníku derby. Patří Valentinu Buchtojarovovi, tedy ruskému uhlobaronovi, a trénuje ho v Krapčicích Arslan Girej Šavujev a v sedle bude už zmiňovaný pozvaný žokej z Francie Aurélien Lemaitre. 4 Palazzo Corzini, 2 koně má v derby také Grzegorz Wroblewski a to je jeden z nich. Potomek Galilea vyhrál 2 trojky v dubnu, ale pak měl problémy s kopitem. Ve Velké Červnové finišoval až 8. a čekáme jeho zlepšení. Především trenér vyhlíží lepší zítřky. V sedle žokej Martin Laube.
Pětka Joseph i trenér Tuma a majitel Jiří Charvát mají 3 zástupce v českém derby a Joseph je prvním z nich. Vyhrál memoriál doktora Frankenbergera v Mostě. Od té doby jsme ho neviděli. V Chuchli byl letos jednou třetí, 3 délky za vítězným Karabušem. V sedle Jiří Palík, muž se zkušenostmi z Německa. 6. top favorit Black Canyon. Takový favorit v českém derby možná dlouho nebyl. Nevzpomínám si, že by nastupoval do derby kůň neporažený v kariéře, s takovou převahou vítězivší. To je prostě Black Canyon, potomek Mandura z dostihové stáje Pegas pod Petrem Foretem, který byl vždy v sedle tohoto koně při 4 vítězstvích. Pouze s Nagano Goldem musel Black Canyon bojovat, ale to byl jeho vstup do sezóny. Nakonec ho přetlačil po boji o krátkou hlavu. 7. Saša, jediná Klisna na startu, má váhovou výhodu 1,5 kg. Naposledy běžela jarní cenu Klisen a finišovala 3. Loni vyhrála v Karlových Varech jako dvouletá cenu Masise, v sedle žokej Jan Werner. 8. Silver Ball, stájový a tréninkový partner Stellar Speeda a dá se očekávat, že tam bude vepředu trochu dělat paseku, rozjíždět tempo s Radkem Koplíkem. 9. George Bull, trenér František Holčák, kůň nakupovaný právě s ambicemi vyhrát derby, ale vytrvalecké vlohy úplně nepotvrdil v Bratislavě při Turfgala. Vyhrál sice slovenskou velkou jarní cenu v polovině května, ale pak na 2 kilometry už v závěru nestíhal. Robert Šara se vrací do Chuchle po dlouhých 5 letech, jinak na Slovensku jezdí samozřejmě pravidelně. 10. Fighting Clips, opět modrožlutý dres, doktor Charvát, trenér Tuma a žokej Jakub Pavlíček. Fighting Clips 4. z Velké Červnové. 11. Noble Cliffs, po 3. dostihová stáj Pegas, stříbrný z Velké jarní ceny, od té doby odpočíval a pracoval. V sedle 29letý Brit Jack Mitchell, který ho jezdil i v samotné Velké jarní. 12. Nagano Gold, po Stellar Speedovi asi druhý kůň, který by měl favoritovi trochu zatápět, tak jak ho prohnal v Karlových Varech, tak ho třeba prožene i dnes. V sedle reprezentanta stáje Syndikát V3 je žokej Bajuržan Murzabájev. Nagano Gold je druhým koněm v péči trenéra Vroblevského v letošním derby. 13. má Dominik, znovu trenér Tuma. Slovenský žokej Jaroslav Línek v sedle. Dominikovi úplně nesedla Velká Červnová, byl tam 6., ale podle slov trenéra má navíc, tak uvidíme dnes. 14. Sirsan, pořád je ve hře klasická trojkoruna. Vítěz Velké jarní šetří svými starty jako šafránem, trenér Urbánek ho opečovává ve stáje Lokotrans a může se dnes stát, že budeme vyhlížet Cent Leisure s tím, že Sirsan bude útočit právě na tu klasickou trojkorunu. Určitě jeden z koní, kteří mohou překvapit, v sedle Jiří Chaloupka. 15. Irvin Forš, trenér Radek Holčák, přestěhoval se v rámci Velkých Karlovic od Františka Holčáka k Radkovi, v sedle slovenský žokej Zdenko Šmída, podle kurzu jeden z největších outsiderů, 33:1. A 16. má Zok, loňský zimní favorit, nejlepší dvouletý hřebec sezóny 2016. Byl letos jednou druhý, jednou třetí, to bylo ve Velké jarní, a pak 5. ve Velké Červnové. Do sedla se vrací žokej Jaromír Šafář, který s ním právě cenu zimního favorita loni na podzim v Mostě vyhrál. Začínáme pohledem na Sira Sana, vítěze Velké jarní ceny ze 14. května, reprezentanta stáje Lokotrans, který jako dvouletý vyběhl ke 4 startům, jednou zvítězil. Bylo to v Praze v Geršově memoriálu pod španělským žokejem Montenegrem v rámci Evropského poháru žokejů. Pak těsně prohrál se Zokem v Mostě cenu zimního favorita, ale letos bez nějakého přípravného startu přehrál všechny koně ve Velké jarní. Podívejte se na to, Jiří Chaloupka podle své chuti a gusta skoro z poslední pozice, růžový dres, bílá čapka, teď rozjíždí finish, vepředu je Noble Cliffs s Mitchellem, Black Canyon top favorit derby se Velké jarní nezúčastnil. A teď Sirsan přichází k Noble Cliffsovi a už je před ním a nakonec vítězí ve Velké jarní jistě o 3/4 délky. Ta pauza je samozřejmě docela velká, 14. května, dnes máme 25. června, ale trenér Urbánek už dopředu prozrazoval, že přípravný start tým vynechá a Sira Sana pošetří právě na vrchol jeho 3leté kariéry. U našeho mikrofonu teď majitel Sira Sana, pan Karel Jalový, který už jako majitel vyhrál Velkou Pardubickou, ale derby to je asi velká motivace i pro vás. Dobrý den. Derby je samozřejmě motivace
Derby je úplně něco jiného než Velká Pardubická, že jo? V derby každý kůň může jít jenom jednou v životě, je to srovnávací zkouška 3letých koní. Tu Pardubickou, když se třeba nepovede, tak můžeme příští rok znovu, ale byli jsme jednou druzí v derby, teda to už je asi 5 let odhadem tak nějak. A dneska budeme bojovat o co nejlepší výsledek. Většina vašich soupeřů letos stihla 2 až 3 starty, vy jeden, byť teda hodně povedený, samozřejmě vítězství klasické. Stihli jsme jeden, ale ve své podstatě máme zkušenosti s tím, že když něco naplánujeme, tak se toho máme držet. Když potom začneme kombinovat, dopadne to většinou špatně a už loni po Geršlovým memoriálu, který jsme vyhráli, jsme říkali, nepůjdeme přípravní dostih, půjdeme velkou jarní a když dobře zaběhne velkou jarní, kterou vyhrál posléze, půjdeme rovnou derby. Jdeme derby, uvidíme. Děkuji, hodně štěstí, pane Jalový. Luboš Urbánek, ten přivádí na start svého prvního koně v derby, kterého připravoval. Luboši, samozřejmě majitel bude mít vysoká očekávání, přeci jenom klasický dostih jste vyhráli krásně. Tak určitě, no, vyhráli jsme velkou jarní, tady je otázka distance, ale já tady v tomto jsem v klidu, protože Sirsan vždycky v dostihu odvede výkon na 120%, takže pokud na to bude mít, tak tam bude, pokud na to nebude mít, tak tam nebude. Vy jste to zmínil, nešel déle jak 1600 metrů, ale v tréninku předpokládám, že si vyzkoušel i 2400. Já si myslím, že tady toto by neměl být problém. Podle našich vytrvalců, jako Santa Padrona, Fantastic Adventure, pracují všichni stejně, tady ten má trošku třídy navíc proti ním. Myslím si, že by to neměl být problém, ale to ukáže až dostih. Budete volit stejnou taktiku jako ve velké jarní, to znamená čekat na jeho závěrečný speed, úderný, který předvedl? Myslím si, že jo, ale toto necháme asi na Jirkovi, je to tak zkušený rajťák. Pokud bude mít dobrý pocit z něho a kůň bude relaxovat, tak může sedět 5. Pokud bude relaxovat poslední, bude sedět poslední. Děkuji, Luboši, hodně štěstí. Děkujeme. Ať se ti dostih líbí. Libore, tak vítěz velké jarní, kůň, který má šanci získat klasickou trojkorunu, protože tu první část má v kapse on. Jak se ti líbí? Tak Sirsan vypadá podobně jako před velkou jarní cenou. Klidný, vyrovnaný, spokojený kůň, který opravdu je charakterový, má to v hlavě srovnané, na dostih určitě dobře připravený, mají srovnání se staršími koňmi. No a centrála vybudovaná vlastně od pana majitele, takže potenciál obrovský do tohoto dostihu a dostih nám ukáže. Nemají tu distanci zažitou, ten kůň vlastně neběžel nikdy tuto distanci, takže dostih ukáže sedle vele zkušený Jirka Chaloupka, který rozhodně toho koně zná, ty tempa má v hlavě, vyhrál spoustu dlouhých dostihů, takže a navíc je to typ koně, kterému je jedný, jak řekl jeho trenér, jestli je první, druhý, třetí nebo poslední, on se dobře vodí, čeká na pokyn jezdce a jak podotkl jeho trenér, jestliže bude mít předpoklady vytrvalecké, tak tam bude, když tyto předpoklady nebudou, tak tam nebude. Jdou s čistou hlavou do dostihu a já jim přeju, ať se jim to podaří. Pouze jeden start a poměrně delší pauza oproti soupeřům pro realizační tým zdá se nebýt problémem? Myslím si, že to nevadí. Oni formu ve stáji mají, dneska odpoledne už jednou vyhráli, takže i to srovnání mají, takže v tomhle bych rozhodně neviděl nějaký problém. Děkuji, tolik k Sirsanovi. Největší favorité ještě do pedoku nedorazili, čekáme na Black Canyona, Stellar Speeda a také na koně se jménem Nagano Gold. Ne všichni diváci, jak vidíte, jsou v pedoku, kteří čekají už přímo v prostoru před dráhou, před startovacími boxy, které jsou na metě 2400 metrů. No, start dostihu je v 16 hodin 25 minut a je vidět, že derby je opravdu v něčem speciální, protože když vysíláme přímé přenosy z jiných dostihových odpolední a ty vrcholy bývají tradičně po té pauze 35-40 minut vůči předchozímu dostihu, tak koně už jsou nachystáni, ale teď jakoby všichni schovávali ty své poklady do poslední chvíle, nechtěli, aby byli koně na sluníčku, aby byli ve stínu do poslední vteřiny a divákům se předvedli jenom krátce. Tady už ale přicházejí ti, kteří nás budou zajímat. A to je právě se 6 Black Canyon, top favorit letošního českého derby, kůň krásně narostlý s takovým prostorným cvalem. Veliký flegmatik, až salámista, kůň, který poslechne žokeje na slovo, nepotřebuje nic zvláštního, ale samozřejmě každý dostih se dá prohrát, každý dostih se dá protaktizovat.
o tom není potřeba déle spekulovat. Pojďme se podívat na to lehké vítězství Black Canyona v rámci velké červnové ceny. To je vždycky ten významný přípravný test. Běžel se 4. června, tedy před 3 nedělemi tady ve Velké Chuchli, a tady se můžete přesvědčit o tom, jak Black Canyon všem svým soupeřům utekl a Foret už ho nemusel v závěru výjíždět, spíš brzdit. Bylo to lehké, zadržené vítězství o 4 délky. Reprezentant dostihové stáje Pegas bude mít navíc kolem sebe ještě 2 své tréninkové partnery, totiž 2 Felixe a 11 Noble Cliffse. U našeho mikrofonu teď majitel pan Jiří Trávníček, který přispěchal do pedoku až teď, stejně jako koně poměrně pozdě. Schovávali jste je divákům? No já nevím, jak ten trenér má 3 koně, tak asi mu to díl trvalo trošku. Vy máte už 13 derby za sebou, respektive 13krát s koněm jste se pokoušel získat modrou stuhu. Ta motivace je veliká, protože stejně jako pan Jalový, se kterým jsem mluvil před chvilkou, Velkou Pardubickou jste vyhráli, ale to derby přeci jenom motivace veliká. Tak pro anglického polokravníka a chovatele je derby vždycky trošku důležitější než překážkový dostih. Máte velkého favorita, Black Canyon neprohrál, krásný, líbivý to kůň, zdá se, že i flegmatický z hlediska povahy. Je něco, z čeho vy máte respekt dnes víc než ostatního? V takovém dostihu je vždycky problém, aby ten dostih šel čistě a bez karambolu, protože ať je ten favorit jaký chce, když se zaplete do nějaké kolize, tak to může být problém. Vím, že se to těžko říká dopředu, ale přeci jenom máte 3 koně, bude se spolupracovat, přeci jenom hodně se hraje, jak říkáte. Tak já si myslím, že se to ukáže trošku ještě, jak ten dostih odstartuje. Všechny 3 jokeji jsou tak zkušení, že by si měli rozhodnout určitou variantu tak, jak se odstartuje, jak budou mít pozici po startu. Takže jsou ve hře i varianty, že jeden pomůže druhému? No, ukáže se, já bych radši, kdyby to nebylo potřeba. A seřadili se v cíli 1, 2, 3. To tak nebude. Děkuji, pane Trávníčku, hodně štěstí vaší trojici. Dalibore, zastavíme vás na chvilku. Majitele jsme zpovídali, hraje se dnes o hodně 3 koně. Zajímá mě společná taktika. Majitel se k tomu nechtěl příliš přiznat samozřejmě, ale říká, že žokejové vědí, co mají dělat, tak nastíníte o trochu více. Žokejové samozřejmě jsou zkušený, mají dobrý koně, vědí, co dělat. Pro nás je nejdůležitější dobrý, korektní průběh dostihu a pak se ukáže, kdo bude nejlepší. Taktika je taková, že je to jeden tým a můžou si navzájem pomáhat, ale neznamená na to, že bude jeden vodit pro druhého. Black Canyon zajímá asi všechny trochu nejvíce, samozřejmě už tím, co dokazoval zatím na dráze, start cíl pro derby. Není to obvyklé, aby se tak uspělo, ale u něj se zdá být variantou nejjednodušší. Je těžký přemýšlet, co by bylo lepší, ale 4krát takhle zvítězil. Jezdil ho Petr Foret, který ho dobře zná. Pro mě je důležité, aby měl prostě klidný dostih, aby se usadil, v klidu mohl dýchat. Myslím si, že distanc pro něj nebude problém, je to prostě dobrý třídový kůň a když to bude poctivý dostih, myslím si, že to bude pro něj jedině plus. Nechá se vybláznit, pokud bude některý z jeho soupeřů blízko něj? Každý kůň se může nechat vybláznit, ale myslím si, že by to byla škoda. Je to derby a měl by hrát ten nejlepší, takže bych si přál korektní dostih. Děkuji, Dalibore, i my si ho přejeme hodně štěstí. Libore, tak trojice, samozřejmě pana Jiřího Trávníčka, ale největší hvězda Black Canyon. Black Canyon vypadá úžasně, fantasticky v srsti nasvalený, chodí tady klidně, vyrovnaný kůň. Mají obrovskou výhodu v tom, že tomu koni nevadí vodit dostih, jak jsme ho viděli, vítězí v těch dostih, většinou to tahal ten dostih, ale jak jsem mluvil i s jeho žokem, on je to tak natolik vyrovnaný a klidný kůň, že je mu to jedno, jestli bude první, druhý, třetí nebo poslední, vůbec je to jedno, tam jde akorát o to, aby Petr dokázal udržet nervy na úzdě, ono přeci jenom to derby s tím žokem a za slouma a může se stát, že to bude divočejší, než by mělo být a to už záleží na tom Petru, aby dokázal odhadnout tu situaci v tom dostihu a provedl toho koně vlastně stejně tak, jak byl zvyklý a aby to dopadlo do vítězného konce. Děkuji, za chvilku uvidíme. Číslo 3 má Stellar Speed, ten teď zapůsobil trochu nervóznějším dojmem, ale možná se jenom něčeho lekl. V sedle francouzský žokej Aurélien Lemaitre, jak už jsem avizoval, Stellar Speed má zatím pouze francouzskou minulost, 5 startů na svém kontě, 2 umístění, 2krát byl 4. v Nancy a v Maison Lafitte v dubnu a v květnu letošního roku. Právě v Maison Lafitte si vyzkoušel porci 2400 metrů a byl tam poměrně blízko 4., byť s nižší váhou. Těžko z toho něco usuzovat, ta komparace s českou špičkou je téměř nemožná. Trenér Šauvojev hovoří o tom, že Stellar Speed se mu jeví jako lepší kůň než Gončar, se kterým vyhrál loni české derby, jenže Gončarovi už jsou 4 a nemáme zase žádné porovnání, takže ukáže až dostih. Má dobré číslo, má slušného žokeje a samozřejmě favorita může potrápit.
U našeho mikrofonu také trenér Arslan Girejšavujev, který připravil už 4 derby vítěze, naposledy Gončara v loňském roce. Dají se srovnat tito dva koně? Ano, dá se. Gončar taky, taky byl flegmat, to trošku taky živější koň. A Tridu takovou stejnou mají asi. I jemu jste zvolil podobný program jako v loni Gončarovi, to znamená francouzskou cestu. Nechtěl jste si vyzkoušet přeci jenom chuchelský trávník s ním před derby? Не, chceli, no majitel chcel, on u nás nejlepší v stáji. Majitel chcel, aby ve Francii utěkal. A já bych ho s radostí přihlasil na tu Červnovou, aby vyzkoušel chuchelskou dráhu. Taktika pro dostih zajímá mě. Máte ještě ve stáji a v dostihu samozřejmě jednoho koně, který je takový chtivý, to se o něm ví, takže se předpokládá, že bude vodit dostih, je to tak? Не, скусим не водить, нигде сховать его. То сбыточно водить его. Отводит и будет последний. Он может и так будет последний, но скусим его сховать нигде. Děkuji, hodně štěstí vašemu koni, pane Šavujeve. Libore, jak tobě se líbí Stellar Speed, kůň, který vlastně v České republice startuje poprvé? Stellar Speed vypadá výborně, ale trošičku v tom peruku je na něm vidět, že je nervóznější, malinko víc to vnímá. Zřejmě to bude takový hektičtější kůň a možná i proto se odvíjí ty prognózy do toho dostihu, že nebudou chtít hodit. Mají startovní číslo 3, takže ono může se stát, že po startu, jak se říká, vezme jokejovi ruku a stane se to, co nechtějí, budou vodit dostih a to potom, jestliže ten kůň sválá rychleji, nechce žokej, tomu bere síly, které by mohly chybět v závěru. Děkuji. No a ještě se podíváme na koně s číslem 12 a tohle číslo má hnědák Nagano Gold ze stáje Syndikát V3, trenéra Vroblevského v sedle, loňský vítěz českého derby, kazašský rodák Bajurjan Murzabájev, sázkový kurz 4:1, tak evidentně to bude druhý favorit teď v této chvilce. Nagano Gold letos vyběhl ke 3 startům, 2krát byl první a jednou druhý. O krátkou hlavu v Karlových Varech prohrál s Black Canyonem. My si můžeme prostřednictvím našich obrázků, našeho archivu připomenout jeho vstup do sezóny v ceně Velké Chuchle 2. dubna. Soupeřil se Silverballem, který je dnes také paradoxně na startu, ale nepatří mezi favority a dohonil ho před cílovým sloupkem a nakonec vyhrál jistě o 3,25 délky pod žokejem Wernerem, který byl vlastně partnerem Nagano Golda ve všech 3 startech v této sezóně, ale pro derby dostal důvěru žokej Murzabájev. Nagano Gold je podle dostupných statistik nejlevnějším účastníkem derby, stál pouze 3000 liber. A u našeho mikrofonu pan Václav Lucha, jeden ze 4 spolumajitelů koně. Váš kůň má letos výborné výsledky, na rozdíl od většiny soupeřů si seběhl v dostihu i 2400 metrů, takže šance a očekávání jsou také veliká. Tak určitě, já jsem jenom chtěl upravit, už jsme bohužel jenom 3, jeden náš kolega, partner, pan doktor Mandák, před 14 dny zemřel, takže možná, že trošku symbolicky bych si moc přál, aby kůň dobře doběhl. Jaké jsou zprávy z tréninku od Grega Wroblewského? Víte, tak on tam má Palazzo Corsini a je to kůň ten náš vlastně, kromě jednoho startu, kde běžel společně s favoritem, kde teda mu dával 3 kila a byli dost současně, tak neměl dostatečný poměření s tou absolutní špičkou. Nicméně ten projev, který měl v tom posledním dostihu, byl tak příslibný, že nám dává šanci, že bychom mohli být dopředu, ale je to derby, může se stát cokoliv a my budeme vděční za jakékoliv umístění. Sedle Murzabájev, který si dnes už vyhrál jeden velký dostih. Ve hře byl dokonce Frankie Dettori, hvězda to světová. Tak to jsme chtěli, to by samozřejmě bylo dobrý PR a bylo by to krásný, ale jednak se zranil pan Dettori a ještě předtím, že bude slavit dneska narozeniny dcery, takže to odmítl, byla pro něj priorita, ale myslím si, že ta náhrada. Boržan je super lejťák, teď je docela ve fóru i v Německu, takže si myslím, že obstojí. Děkuji, pane Luko, i vám. Hodně štěstí do derby. Libore, tak ještě Nagano Gold, nejlevnější kůň, jak říkal Marek Svačina, ale to v dostizích nehraje téměř žádnou roli. Takže to je to vlastně kůň, který může udělat jenom radost, nemůže zklamat, když to máme z toho hlediska, ale vraťme se k jeho výsledkům. Je to vlastně tady z toho pole, vlastně je to jediný kůň, který dokázal sekundovat Black Canyonovi, i na tu distanci 2000 a 2200 metrů, takže rozhodně ta třída tam je a teď už záleží vyloženě na tom průběhu a aktuální formě koní, jak to dneska dopadne, ale myslím si, že můžou pomýšlet hodně vysoko, ale je tady velký otazník, jak vidíme dneska celé odpoledne, těm favoritům se nedaří, takže uvidíme, jestli právě v tomto dostihu se to prolomí. Děkuji, pedok se vyprázdnil, můžeme na dráhu. No a na slavnostní přehlídce je docela nervózní atmosféra, nelíbí se to Stellar Speedovi ani
Josefovi, ti tam poskakují kolem dokola, naopak Eneas kráčí v klidu, tmavý hnědák trenéra Josefa Váni ze stáje Statek Blata Český ráj má v sedle Tomáše Lukáška. Tahle stáj už se vítězství v českém derby dočkala právě prostřednictvím Touch of Genia, kterého jsme viděli dnes v akci ve Zlatém poháru. Pro Tomáše Lukáška by to bylo první vítězství v tomhle prestižním českém klání, loni byl druhý s Krasavou. Dvojka to je Felix, dostihová stáj Pegas a žokej Jan Rája, už jsem říkal stříbrný z Velké Červnové, předtím ještě běžel jednou ve Francii, byl 6., ale to byl spíš takový přípravný dostih, určitě kůň pro překvapení. Trojka Stellar Speed, ten bude určitě rád, že už se konečně rozběhne, ano, tady je pod Aurelienem Lemétrem, úplně mu nesvědčila ta slavnostní přehlídka. Momentálně 7,5:1. Už jsem avizoval, nemáme porovnání z těch francouzských dostihů s českou špičkou a Stellar Speed může být stejně tak první jako třeba 12. 4 Palazzo Corzini udivil syn Galilea v prvních 2 chuchelských startech, vyhrál lehce o 6 délek, pak o 1,25, ale kvůli zraněnému kopitu neběžel dobře. Ve Velké Červnové byl 8. a jak se to na něm podepsalo do dalších dnů a týdnů v rámci přípravy, to je otázka. Poprvé ho povede Martin Laube, kurz 9:1. 5 Josef a žokej Jiří Palík, sám zkušený Palík si vybral Josefa z té trojce od trenéra Pavla Tůmy. Vyhráli společně memoriál doktora Frankenbergera krásným finišem, ale jak říkal v jednom z rozhovorů trenér, Josef umí utíkat z kopce a nevím, jestli je tak rychlý po rovině. Každopádně dnes je on a Stellar Speed tím nejnervóznějším koněm. 6 Black Canyon, ten vypadá pohodově, Petr Foret ho ještě uklidňuje levou rukou. Obrovský favorit 2:1, to je minimální kurz, teď tam ještě něco domlouvá s Janem Rájou, který je oblečen do stejného pegasáckého dresu. Není co dodat, 4 dostihy, 4 výhry. Black Canyon, pokud bude ten normální, takzvaně normální průběh dostihu, neměl by být poražen, ale samozřejmě jsou to dostihy. 7 Saša, Jan Werner, jediná klisna na startu, v kariéře poběží teprve 4. dostih. Byla jednou druhá, jednou první jako dvouletá a pak 3. v jarní ceně klisen, 20:1. 8 Silverball, stájový druh Stellar Speeda, žokej Radek Koplík. Silverball je i výborným tempařem, ale jak jsme slyšeli trenéra, možná nepůjde úplně dopředu, jestli jsem dobře rozuměl té odpovědi, tak si myslím, že tenhle kůň nebude obětován na nějaké vražedné tempo, ale kdo ví, Radek Koplík má šikovnou ruku a je schopen odhadnout správně dostih 60:1, nikdo mu prakticky nevěří. 9 George Bull, svěřenec Františka Holčáka, ukázal velkou třídu ve slovenské velké jarní ceně, tu vyhrál v Bratislavě v půlce května, ale pak už na trati dlouhé 2000 metrů ve starohajském kritériu nestačil na nejlepší a přišel do cíle jako 4. v sedle slovenský žokej Robert Šara, který, jak jsem říkal, naposledy jezdil tady v Praze Velké Chuchly v roce 2012, 27:1, ale kůň má určitě výbornou třídu a když to bude trochu pomalejší, tak v tom finiši se může prosadit. Číslo 10, Fighting Clips, 4. z Velké Červnové, možná až stájová trojka majitele Jiřího Charváta, těžko říct, a třeba bude nejlepší. To se nedá odhadnout, povede ho žokej Jakub Pavlíček. Fighting Clips má box číslo 10 a kromě 4. místa ve Velké Červnové, kde podruhé změřil síly s Black Canyonem, tak už s ním běžel v Karlových Varech a tam ho předběhl ještě Nagano Gold. On za nimi zůstal o 4 délky zpátky. 11 Noble Cliffs s Jackem Mitchellem, britským žokejem, se seznámil při Velké jarní ceně a společně prohráli ten první klasický dostih jen o 3/4 délky. To není Noble Cliffs, to je Felix a před ním Black Canyon. Jack Mitchell má červenou čapku, bude ještě vzadu, je tam za Jaroslavem Mlínkem a za Nagano Goldem. Noble Cliffs je určitě typem na nějaké překvapení. Může bojovat klidně o medailové umístění, je pošetřený od Velké jarní a ukázal dobrou koncovku v prvním díle klasické trojkoruny. 12 Nagano Gold, o tom už šla řeč v pedoku, evidentně se sázejícím líbí, jeho kurz padá dolů a je momentálně druhým favoritem českého derby, vítěz trojkového dostihu na 2400, tedy na stejné distanci, na které se běží dnes, a porazil tam sice lehčí soupeře, ale o 15 délek.
v sedle loňský vítěz českého derby, žokej Murzabájev. 13. Dominik, asi stájová jednička modrožlutých. Dominik byl sice až za Fighting Clipsem ve Velké Černové, ale třídu má slušnou. 7. z Velké jarní, loni jako dvouletý na sebe upoutal. Jaroslav Línek má tvrdou ruku a Dominik je trochu hůře ovladatelný kůň a zkušený slovenský žokej by si s ním mohl poradit. 14. Sirsan, pořád je ve hře útok na klasickou trojkorunu, to už jsme avizovali. Od Velké jarní neběhal, Jiří Chaloupka ovládl 2 ročníky českého derby s Kadinem a s Číkem Čapím. Umí útočit zezadu a pokud bude mít Sirsan prostor a bude mít sílu, určitě může pozlobit ty nejlepší. 15. Irvin Forš, trenér Radek Holčák, stáj Utrin, 3. ze slovenské velké jarní ceny, ale pak ve starohajském kritériu až 9. v sedle slovenský žokej Zdenko Šmida, oblečený do žlutomodrých barev s modrou čapkou. Takže těch žlutomodrých dresů tady máme dnes poměrně dost. To je kůň s kurzem 55:1, který letos v Bratislavě už jednou vyhrál a loni v říjnu také jako dvouletý. No a 16. Zok v červeno-bílém, žokej Jaromír Šafář, řekněme nejhorší box, ale i s tím se dá vyhrát. Zok prakticky nikdy nespadl z peněz. Je pořád mezi nejlepšími. Loni 6 startů, 3 výhry, 3 umístění. Letos 3 starty, také 3krát za peníze. Loni vyhrál cenu zimního favorita, letos byl 3. ve velké jarní ceně. Šafář zvítězil v českém derby v sedle koně Touch of Genius v roce 2015. To je tedy představení všech 16 uchazečů o modrou stuhu. Libore, pokud se potvrdí průběh dnešního odpoledne a v derby nevyhraje favorit, kdo by to mohl být? Kdo je černým koněm v tvých očích? Je to opravdu těžké, no? Jestli ten dostih bude trošičku falešný, nebo i ty vlastně ty výsledky o koních, kteří jsme se zmiňovali, kteří už běhali tu distanci 2200 metrů, ty časy nebyly úplně top, takže můžou tam přijít i koně, kteří běhali do posud míly, ale to se necháme překvapit. Nicméně mě v pedoku hrozně se líbil kůň číslo 1 Eneas, který mě zautknul svým klidem a vlastně je to vlastně další kůň, který sekundoval Nagánu Goldovi a Black Canyonovi. Takže možná by to mohl být takový skrytý kůň. Je to kůň, který má tu distanci zažitou. Svěřenec trenéra Váni, který už dokázal připravit koně do derby. Takže necháme se překvapit, jak potrápí ty největší favority, a nebo naopak, jestli se prolomí prokletí favoritu dnešního odpoledne. Děkuji, za chvilku budeme moudřejší. Sázkové kurzy těsně před startem vrcholu rovinové sezóny. Black Canyon 2,5:1, Nagano Gold 4, Stellar Speed 4,5, Sirsan 5,5, tak se nám to docela semklo kurzově. Pak je tam veliká propast, Palazzo Corzine 11, Saša 13, Eneas 20, Dominik 25. No a pak už to budou krásně vysoké kurzy. George Bull 27, Felix a Noble Cliffs 30, Zok 35, Fighting Cliffs 40, Joseph 50, Irvin Forš 55 a Silver Ball dokonce 60:1. No, přestože se blíží letní prázdniny, tak diváci si našli cestu dokonce k parku ve Velké Chuchli. Opět nabito poslední červnovou neděli a tady už je připravena modrá stuha a vavřínový věnec pro 97. vítěze domácího derby. Letos pod patronací České podnikatelské pojišťovny o 2,5 milionu korun. V penězích skončí 7 nejlepších, na vítěze čeká rovný milion, na 7. v cíli ještě 75 000. Ve startovacím zařízení už je 14 koní, ještě 15 Irvin Forš a 16 Zok. Oba týmy žádali o nejvyšší čísla, vzhledem k tomu, že jsou to trochu problémoví, neklidní koně, ale vypadá to, že Zok už je připraven. A teď vstoupí Irvin Forš a vše může začít. Black Canyon vypadá opravdu, jako kdyby se nic nedělo. Irvin Forš to malinko komplikuje. Francouzský rodák ze stáje Utrin má v sedle slovenského 40átníka Zdenka Šmidu. Pomáhají i profesionální zavaděči, ale
Tím ještě trochu dráždí nervové buňky zbylých účastníků, kteří musí stát v boxe. Vypadá to ale, že to nikomu nějak zvlášť nevadí. Nezaznamenáváme tam nějaký pohyb navíc. Irwin Forge si dá 2 kolečka, možná dostane tu ochrannou kapucu, aby na pár okamžiků ztratil orientaci. Teď už je to 6 silných mužů, kteří pomáhají Irwin Forge zatlačit do boxu. Vypadá to, že se dílo zdárně povedlo a české derby, pozor, tam je problém u dvojky, u Felixe, Jan Rája je ze sedla. Felix už to nevydržel, v poslední vteřině měl štěstí Rája, že neodmávla starterka Froňková přesně v době, kdy se kůň vzpínal, protože to by bylo pro něj hodně zlé. No tak Radek Koplík se Silverballem opravdu jde úplně jinak, než jsme si všichni mysleli, z posledního místa. Tak to říkal trenér Šavojev dobře, naopak Stellar Speed, ten je tam okolo 3., 4. pozice, vepředu je Palazzo Corzini, také Fighting Lips, Black Canyon 3., 4., ale průběh má zatím velmi dobrý. Teď je to maso v tom prvním oblouku, někteří se dostali hodně na vnější okraj dráhy, Palazzo Corzini, Nagano Gold, Fighting Lips, Eneas, Black Canyon, Stellar Speed, také Sasha, Silverball poslední a Sirsan klasicky vzadu, předposlední. Jiří Chaloupka si nechává obrovskou mezeru. Někdy se to povede, ale opravdu jen někdy. Nagano Gold nakonec na prvním místě, tak Murzabájev vzal osud derby do svých rukou. Nemyslím, že to je nějak přepálené. Možná, že trenér Wroblewsky vsadil na to, že Nagano Gold je prostě rozený vytrvalec a že to dá ze špice. Fighting Clips druhý, Black Canyon má krásný pohodový průběh, nic není proti němu momentálně. Ještě se to může zamotat, samozřejmě. Palazzo Corzini, zvenčí tam vystrkuje hlavu ještě Dominik s Jaroslavem Línkem. Black Canyon už posunutý na 2., 3. místo, Dominik je teď vedle něj. Stellar Speed zůstává na bariéře, ale poměrně s výrazným odstupem. Ale neznamená to, že nepřijde koncovkou. Nagano Gold, Dominik, Black Canyon, Palazzo Corzini, Sasha. Je to tam hodně namačkané, vystrkuje tam hlavu také Eneas. No, teď jsem zvědav, kde budou žokejové hledat prostor. Black Canyon ho zatím má, pokud ho tam teď Dominik neskřípne, to se nestalo a Black Canyon může nastoupit. Nagano Gold první. Teď se to rozjíždí, teď jde o to, kdo najde ten správný prostor. Black Canyon nastupuje. Nagano Gold odpadá. Silverball jde podél bariéry, ale myslím si, že Black Canyon asi ohrožovat nebude, anebo ano. To je Silverball, který tam útočí na Black Canyona a zvenčí tam je Felix. Black Canyon derby určitě nevyhraje, ale útočí Felix s Janem Rájou a také Joseph s Jiřím Palíkem, to je krásný souboj. Felix nebo Joseph, to bude snad 50-50. Nebude, myslím si, že vyhrál Joseph s Jiřím Palíkem. Tohle derby vyhrál Joseph podle všeho. Startovní číslo 5, krásný souboj. 2 koní, se kterými se moc nepočítalo. Jiří Palík a Jan Rája bojovali fantasticky, 2,40 se rvali jako za mladá. No a Silverball jak potrápil účastníky tím, že změnil taktiku, ale nakonec ani nevím, jestli byl mezi 5 nejlepšími, ale chvilku tam zlobil Black Canyona. No a favorit je zase poražen. Přitom průběh měl Petr Foret naprosto ideální. Nagano Gold také vycouval, podíváme se na to ještě jednou. O vítězi rozhodne cílová kamera, bylo to hodně těsné, ale myslím si, že Jiří Palík v sedle Josefa přetlačil Felixe. Ano, ano. 3. George Bull v sedle s Robertem Charou, na 4. místě zřejmě Sirsan a 5. Silverball a 6. Eneas. Ano, tady překvapil Silverball tím razantním útokem a chvilku to vypadalo, že právě on bude tím lepším koněm než Stellar Speed, ale nestalo se. Tak jsme tady v začátku mluvili o prokletí dostihové stáje Pegas, že tolik let čekala na vítězství v české derby, ale takhle podobně dlouho čeká na vítězství v českém derby také
Jiří Charvát a právě jeho kůň v tréninku Pavla Tůmy v českém derby vítězí. Josef pod Jiřím Palíkem v kurzu 50:1. Dnes je to opravdu den plný senzací a šoků. Vítězí v tomto rozdílu o 2,5 milionu. Neskutečné. Krásný souboj v cílové rovince mezi Josefem a Felixem ve prospěch tohoto českého odchovance. Odchovance Charvát Group. To je samozřejmě také veliká diviza. Radost Jiřího Palíka je pochopitelně obrovská. 43 let je tomuto světoběžníkovi, který měl výtečnou kariéru v Německu. České derby už vyhrál. Pamatujeme si na ten jeho triumf s Ready for Life v roce 2005. Vyhrál i polské derby s Rutenem v roce 2008, ale teď tohle je možná to nejsladší. Po velkém boji s outsiderem v kurzu 50:1. Jiří Palík si údajně o tohoto koně řekl sám, protože věřil někde, viděl jeho videa a důvěřoval v tomto koni. Já jsem ho posledně jezdil, já jsem věděl, na čem sedím. A dneska jsme to ukázali. Hlavně ten kůň od toho dostihu dozrál. Trenér udělal dobře, že ho nenechal běhat, je to lehký koník. A dneska vyhrál jak jeho otec v Hamburku. Pěkně ze zadu. V čem pramenila ta důvěra? Proč se vám líbil? Já jsem měl z něho velice dobrý pocit, on neudělal ten kůň špatně, hlavně v Mostě vyhrál a tam ještě nebyl hotový. Tak tam byl jenom ten potenciál, že se zvedne nahoru. Říkalo se o něm, že právě Most mu vyhovuje tím, že cílová rovinka je z kopce, ale ukázalo se to, že ani v chuchli mu to nevadí. Ono se říká hodně věcí, člověk to musí cítit a já jsem mu hodně věřil. Jirko, vy už jste derby vyhrál s Ready for Life, dají se porovnat tyto dva triumfy? To jsou jiný koně, ale říkám, já jsem se na to hrozně těšil. Teďka je to krásný, říkám, každý derby je krásný. Ať to tak jde pořád a to další bude třeba ještě hezčí. Jirko, velká gratulace od nás. Užijte si tento moment, dostanete vavřínový věnec, ten, na který čekají všichni. A byl tak hodný a sportovec veliký to Jan Rája, který s námi vydržel v cílové rovině. Honzo, asi je vám teď líto, že nestojíte o kousíček vedle? To je jasný. Čím blíž tomu člověk je, tomu vítězství, tím víc o to mrzí, no. Nicméně Felix, nebyl to ten nejpreferovanější kůň ze stáje pana Jiřího Trávníčka. Nakonec se překvapil, není ani tak veliký, možná ani tak krásný jako Black Canyon. Je to takový malý motor v turboúpravě, no. Jako utíkat umí, já jsem mu docela věřil, protože když jsme běhali Černovou, tak jsem vlastně ze 7. místa udělal strašný konec. A dneska, jak to bylo strašně rychlý, okolo 12, a to já říkám, to není možný, aby on něco musí být špatně, ale pravda byla ta, že oni to dost natáhli a pak jim bylo sil, takže my jsme tím koncem potom přiletěli, no. Ještě upřímně, věděl jste, když jste proběhl cílem, jestli jste byl první nebo druhý? S Jirkou jsme si říkali, kdo to byl, a já říkám Jirkovi gratuluju. A Jirka říká, ne, byl jsi to ty, ale já jsem ho tam viděl už před sebou, no, takže ještě ta cílová fotografie až bude, ale nevím. I tak děkuji, skvělý výkon od koně, od kterého se to možná tolik nečekalo. Dalibor Térek možná teď zadumaný, protože asi se těšil na ten dostih a mělo to možná být všechno úplně jinak. Tak samozřejmě, těšili jsme se všichni, udělali jsme pro to maximum. Jak jsem říkal, potřebujeme korektní dostih. Já to musím samozřejmě rozebrat, byl jsem plný emocí, když jsem to sledoval, ale myslím si, že koně korektní průběh měli. Nakonec v té mojí trojice byl nejlepší Felix, opět předvedl perfektní výkon, jezdec Rája ho podpořil, myslím si, že nás porazil prostě lepší kůň, tam není co říct, takže gratulace vítězi a my jako již po jarních klasikách jsme opět druhý. Dalo se to poznat doma z práce? Chodili ty koně spolu vlastně? Felix se připravoval s Black Canyonem, ale já v té práci prostě ty koně nehoním úplně na maximum, takže v té práci chodili regulérně, spole velice dobře, ale to derby je, jak se říká, o tom štěstí a o tom průběhu a dneska se to líp podařilo Felixovi. Děkuji, Dalibore, sympatické, že jste i vy s námi vydržel. Libore, tak vítězný tým zatím nevidím, ani trenéra, ani majitele, pana Jiřího Charváta, takže slovo tvoje teď. Tak trenéra, majitel už zřejmě slaví. Krásný dostih, rychlý dostih, rychle rozjetý, když se nám to přelilo vlastně v závěru dostihu, se to úplně přesypalo to startovní pole a Josef ukázal tvrdou koncovku podporovaný Jirkou Palíkem, který je velmi zkušený a dokázal asi to tempo odhadnout. Nenechal se strhnout těmi předními koňmi. V závěru se mu to pěkně otevřelo a ten finish byl opravdu strhující a byl to boj teda na krev.
sympatické taky od Jirky Palíka, že si o toho koně řekl, měl v něj důvěru a to je důležité. A tak on je to zkušený jezdec a on to pozná, on to cítí na tom koni. On vlastně poslední vítězný start v Mostě, kdy se tvrdilo, že vlastně vyhrál jenom proto, že tam na něj nebyli soupeři, což dnešním startem nepotvrdil. Takže rozhodně dobrý tah od trenéra a Jirka má zkrátka odhad na koně a v tom dostihu přeci jenom už těch derby jezdil hodně a už nenechá se vybláznit, dokáže zůstat v klidu a dokáže přizpůsobit tu taktiku tomu dostihu a dneska se mu to krásně povedlo. Stáj Pegas po třetí, druhá v klasickém dostihu sezóny, třetí dostih, třetí, druhé místo. Nepovedlo se jim to. Black Canyon dlouho to táhnul v cílové rovině, pak bylo vidět, že začíná bočit, takže zřejmě nějaký problém tam nastal, jestliže už toho na něj bylo moc, ale krásné druhé místo po tuhém boji. Ono teď se to těžko hodnotí, všichni majitel, trenér, jezdec budou plní emocí a když prohrajete o takový kousek v tom dostihu, tak to vždycky hodně mrzí. Děkuji, Libore, za tvoje slova. Vítězný majitel s manželkou, pan Jiří Charvát a Dianka Charvátová s dětmi. Velká gratulace všem, samozřejmě. Paní Charvátová. No, radost veliká, ohromná a myslím si, že dost nečekaná teda, i když jak jsme si typovali, tak na každého koně jako ten nějaký hlas celý té naší rodiny padl, ale jako tak překvapení veliký, no, a radost neskutečná. A velká senzace, protože je to váš vlastní odchovanec. Porazil 15 koní, kteří byli odchováni ve Francii, v Irsku, ve velkých chovech. No tak senzace, víte, jak ono, to derby se vždycky běží jinak, než se běží jarní a než se běží červnová. A je pravda, že my jsme nevěděli s trenérem Tumou, který 3 koně bychom měli dát, nebo 2 koně. Já jsem nechtěl zrovna Josefa dát, a tak mě volal Jirka Palík a říkal mi, že to vůbec nerozumí, toho teda nechám, že ho tam teda na svou odpovědnost vlastní chce, a tak jsme nechali toho Josefa a on byl nakonec nejlíp ze všech. No. Ukázalo se, že mu chutná i pražská rovinka, že to není jenom o tom běhat z kopce do kopce v Mostě. Ne, jako dobrý kůň to je, hele, mám z toho radost, basta fidli, no. Velké emoce projevte také, přeci jenom čekal jste na to dlouho. Já se chovám pak jak blázen, já radši takhle vážně nic, jo. Nicméně my jsme v Peroku mluvili s některými majiteli, kteří vyhráli Velkou Pardubickou a derby ne. Vy jste byl jedním z nich v podstatě, také porovnejte tyto 2 úspěchy. No tak jako dostihy jsou, koně se chovají kvůli rychlosti, rychlost se dosahuje na rovinových drahách. Prostě všude ve světě mají roviny větší význam než překážky. U nás díky Pardubický mají velký význam jakoby překážky, ale myslím, že moje máma, která se asi teďka snad dívá, tak ta radši má překážky, tak ale snad i tohle to oko uvítá, no. Gratulace veliká, užijte si to, krásný okamžik. Trenéra jste někde asi zapomněli ještě, nebo se raduje, budeme se ho snažit najít a vyspovídat. My se ještě podíváme na pár obrázků z českého derby. Připomeneme také fakt, že Josef byl opravdu jediným českým odchovancem ze 16 startujících v derby. To je úžasná vizitka svým způsobem českého chovu, kdo by to byl řekl. Proti 15 importům Josef uspěl, byť je synem výborného německého plemeníka Landa. To je kůň, který kdysi vyhrál německé derby nebo slavný Japan Cup. Ale i tak ten kurz 50:1 prostě hovoří o všem. Nikdo s ním příliš nepočítal. Tady byl Josef ještě schovaný vzadu. Ano, tam vidíme Palíka jako přistrkává někde okolo 10. místa, takže pořád měl času dost. Black Canyon teď druhý za Nagano Goldem. Na 3. místě tam byl se 13. Dominik. A teprve teď přichází ta fáze, kdy jdou po vnějším okraji dráhy kupředu Felix a Josef a bojují o vítězství. Nakonec modrožlutý dres první a červenobílý poražen na 2. místě. Realizační tým už dorazil do prostoru cíle. Podíváme se také do tváře mladému trenérovi Pavlovi Tumovi, který by si měl přijít pro cenu, anebo ne. Není tady. Má samozřejmě další akvizici v následujícím dostihu a tak to prostě raději přenechává ostatním a raduje se někde v koutku. Jiří Palík, Jiří Charvát a Pavel Tuma, to je ten hlavní tým okolo Josefa. Josef je novým vítězem českého derby České podnikatelské pojišťovny. Pro tento moment je to z velké chukle všechno. Díky za pozornost a brzy u dostihových přenosů zase nashledanou.